1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pro svěží dech. Fuj, ty potvoro. To vás tam učí pěkný věci. Exitus. 16:52. Sakra. Už musím jít. Až randíčko, jo. Můj šampion. Hele, vezmeš mi ten batoh, prosím tě. Jsi v pohodě? A můj zadek. Jo, dobrý. Haní, seš celá? Jo. Hlavně zadek, ať je dobrý. No neboj, v klidu. V pohodě. Jo. Akorát dobrý? Zadek, no. Kde to máte? Co? Kde máte ten sraz? U Národního. Vždyť to je jen jednu stanici. To dojdem pěšky. Já tě doprovodím přes most. Ne, nechci přijít pozdě. Tak ahoj a narovnej si klobouk. Tak čau. Paťo. Co? Paťo! Cože? Promiň. Kurva! Nesnáší, když chodím pozdě. Vidíš, ještě není celá, už mi volá. Ahoj, lásko. Už jsem tam. Aha. Jo. No. Ne. Tak jo. Ahoj. Rozchod. Zpoždění. Kolik? 10. Kafe? Jdeme. Tak něco povídej. Třeba něco vtipnýho. Vtipnýho, jo? No. Já nevím, co ti připadá vtipnýho. No, třeba ty teď moc ne. No, ty rackové jsou tady dobrý, no. Racci. Bacha! Kreténi! Blbec. Co tady je cákáš, když tady jezdíš, ty? Co tady neukážete, leste? Nemáš nějaký peníze? Profíkovi, jo. Děkuji ti, Honzo. Nemáte za co, v pohodě. Vy jste takový krásný pár. Tady s Helenkou. S Hankou. S Haničkou jste krásný pár. A nechceš něco Hance dneska říci? Něco romantického. Co, Honzo? Ale ty potřebuješ říct, že ji miluješ. Vždyť nemusí být všechno jenom na mě. No tak řekni jak mě. Hanko, já tě fakt je to pravda, já tě miluju. Fakt tě miluju. A ty, Honzo? Ano. Tak se tedy konečně slavnostně polibte. Co já do prdele? To se úplně pomátne. Teď vás ležel až tamhle k divadlu. Co si to dovolujete? Co je? To bylo překvapení. Tady máme svatbu. Ne, já tady mám mít svatbu. Konec, chlapi. Takhle... Snoubem si... No tak se kliďte, ale laskavé. Do 5 minut jsem tady zelenou. Jinak nebudou prachy. Ježi, pojď, prosím tě. Podívej, on má stejný klobouk. Jo, to neřeď, pojď. Hej, prstínky, 15 stovek jsou zlatý. Ale sorry, ale... To nám to moc dlouho nevydrželo, co? Hele, Hani, a jak to bude s náma? Batoh.